Pane poslanče Urbane, pokud samozřejmě dopadne ta vládní spolupráce na tom půdorysu, o kterém se mluví, tak to vypadá, že jeden z koaličních partnerů nebude chtít zrušit územní limity. S tím se nějakým způsobem sociální demokraté smíří? To je především vážná věc pro českou energetiku, pro české domácnosti. Tři miliony lidí topí uhlím. A když někdo říká, že nechce používat toto uhlí, tak musí říct si nějakou alternativu. Jinak to jsou jenom, promiňte, nějaké politické úvahy, nebo dokonce bych řekl plky. Já myslím, že se na to musíme podívat skutečně s rozumem do budoucnosti a nevystavit občany, firmy, nemocnice, školy a tak dále nějakému riziku. Kdo říká, že nechce uhlí, tak zřejmě chce plyn který přichází z Ruska nebo chce obnovitelné zdroje, které jsou mnohem dražší, musí prostě k tomu říci B, C, aby ta debata mohla být seriózní. Pokud někdo řekne jenom mediální výrok, tak já myslím, že to pro rozhodnutí vlády, parlamentu, která nakonec má mít klíček nerostnému bohatství, nestačí.